Podíváme-li se na mapu uhelného hornictví Čech a Moravy, téměř si nepovšimneme malé uzoučké černé skvrny, která představuje Rosicko-Oslavanskou pánev. A přesto tato úzká brázda více než 200 let ovlivňovala nejen život v tomto regionu, ale velkou měrou přispěla k rozvoji průmyslového Brna. Rosicko-Oslavanská pánev leží v úzkém pruhu permokarbonu Boskovické brázdy v blízkosti styku českého a brněnského masívu. Rozprostírá se v délce 12 až 15 kilometrů v katastrech obcí Zastávka u Brna, Babice, Kratochvilka, Zbíšov, Oslavany, Nová Ves až Moravský Krumlov. Zde je však uhlí již nedobyvatelné. Je to malebný a členitý kraj, kde se snad odedávna člověk pokoušel objevit nerostné bohatství. Západně od Oslavan v obcích Čučice a Ketkovice je 2,5 metru mocné ložisko amorfní tuhy, které svým rozsahem patří mezi největší ložiska v republice. Doly na tuhu se jmenovaly Anna, Marie, Vlasta a Josefy. Jejich majitelem byla živnobanka Praha. Důl Josefy vlastnil Elbogen z Vídně. Koncem minulého století se tuha z této oblasti dodávala v malých briketkách. V roce 1870 byla těžba z neznámých příčin zastavena. V roce 1916 byla těžba znovu obnovena s dobrým výsledkem. Poslední důl se nachází v Čučicích a jeho krásný portál s nápisem a vchodem do štoly je zachován dodnes. K intenzivnímu hledání a využívání uhlí přispělo vydání císařského reskriptu v roce 1757 za vlády Marie Terezie. A již 3 roky na to objevil vrchnostenský správce ze zámku František Riedl v Oslavanech uhlí. Obdržel za tento čin zlatou medaili Marie Terezie. Je velmi zajímavé, že v roce 1783 se těžilo uhlí na Moravě v Rosicko-Oslavanském revíru. V tomto roce bylo též nalezeno uhlí 2 kilometry od dolu Ferdinand, poblíž Zastávky. Nejstarší povolení na kutání uhlí v této severní oblasti obdržel roku 1787 J. A. Thomerer a C.K. Průplavní a hornická společnost z Vídně. V té době se těžívalo do hloubky 30 metrů. Největším problémem bylo zatopování jam, proto byla kutiska často opouštěna. Rosicko-Oslavanský uhelný revír lze rozdělit do 3 oblastí. Jižní Oslavansko, střední Zbíšovsko, severní Zastávecko. Ve všech oblastech se dolování vyvíjelo samostatně. Nejjižněji otevřená dolovací pole byla mezi Novou Vsí a Oslavany. Zde v tomto prostoru, dnešní odlehlé části Oslavan nazývané Dolina, zakoupil v roce 1814 důlní pole Christian Gohlelf Ulit a zarazil zde důl Svatotrojický. V roce 1820 opuštěný důl zakoupil Ferdinand Rittler a důl vybavil parním strojem. Roku 1850 přešel do vlastnictví společnosti Láska Boží a rytíř Herring a společnost. Dobývání se však v této oblasti nevyplácelo, uhlí bylo špatné kvality a těžení bylo vážně narušováno složitými hydrogeologickými poměry. Proto bylo v roce 1850 ukončeno a budovy upraveny na dělnické byty. Oslavany. V prostoru této obce bylo prvně objeveno uhlí. Bylo to v roce 1760 na výchozech slojí Záklášteří naproti zámku u řeky Oslavy. Důl Kukla, jenž se tyčí nad Oslavany, byl vyhlouben v roce 1865 jako větrací a odvodňovací jáma padochovského dolu Františka. V roce 1911 až 13 byla Kukla zmodernizována a přebudována na centrální šachtu jižní části revíru v souvislosti s výstavbou elektrárny v Oslavanech. Elektrárna byla zařízena na spalování uhlí horší kvality z jižní části revíru. K
tomuto účelu bylo nutno zcela přebudovat důl Kukla a soustředit zde těžbu z celé jižní části revíru, aby měla elektrárna stálý a zajištěný přísun uhlí. Za tímto účelem byla vybudována i železniční dráha do Oslavan. Při modernizaci dolu byla vybudována 37 metrů vysoká železobetonová těžní věž, do které byl umístěn těžní stroj Kepe s elektrickým měničem typu Ilgner. Byl to první těžní stroj na našem území zabudovaný do těžní věže a první Kepe použitý v revíru vůbec. Oslavanská elektrárna byla první velkoelektrárnou v našich zemích a město Brno bylo připojeno na tuto elektrárnu vedením o nejvyšším napětí v tehdejším Rakousku. Měla velký význam pro další rozvoj města Brna, západní a jižní Moravy. 21. března 1921 došlo na dole Kukla k velkému důlnímu neštěstí. Při výbuchu plynů zahynulo 26 horníků. Pomník obětí je na Oslavanském hřbitově. Důl Kukla, který byl v roce 1947 přejmenován na důl Václav Nosek, zásoboval oslavanskou elektrárnu až do roku 1973. 31. srpna 1973 byl vytěžen poslední vůz černého uhlí z dolu Václav Nosek. Zbývající horníci šli pracovat na nový důl Jindřich II ve Zbíšově. Do roku 1985 sloužil důl ještě jako vtažná jáma a k odčerpání důlních vod. V roce 1986, tedy 121 let od vyhloubení jámy, bylo uzavření dolů definitivní. Tento smutný pohled na současný stav zbytků těžní věže z dolu Nosek připomíná aktivní léta těžení v této oblasti revíru, ale také starosti nového majitele s jeho likvidací. V prostorách bývalého dolu Václav Nosek od roku 1974 rozvíjí svou činnost první brněnská strojírna divize Oslavany. Pod kopcem Záklášteří u řeky Oslavy se nachází dědičná chodba. Tato štola byla ražena od roku 1856 28 let směrem na sever podnikateli Millerem, Kleinem a Baugartenem. Odvodňovala celý jižní revír. Byla také propojena šachtou Charlotou, která se nacházela poblíž havírny. Zde v těchto místech je možno sledovat všechny rysy permokarbonského vývoje v Boskovické brázdě na Oslavansku. Proto tady byla vybudována naučná stezka. Asi 2 kilometry od dolu Václav Nosek v obci Padochov se nachází důl Františka. Tento důl protiprávně zarazili v roce 1848 bratři Kleinové, Léner a Petříček. 8. června 1860 došlo na tomto dole k největšímu důlnímu neštěstí v historii Rosicko-Oslavanského uhelného revíru. Při výbuchu třaskavých plynů zahynulo 54 horníků, téměř celá směna. Pomník obětí se nachází na Oslavanském hřbitově. V roce 1865 prodali bratři Kleinové důl Františka Rosické báňské společnosti Láska Boží. K velkým změnám na dole Františka dochází v souvislosti s výstavbou centrálního dolu Jindřich II. Jáma byla znovu prohloubena, povrchové objekty vybetonovány a zmodernizovány, aby vše mohlo sloužit k větrání z hloubek až 1500 metrů dolu Jindřich II. Tento úkol plnila Františka až do likvidace těžby uhlí v revíru. V blízkosti dolu Františka byla určitou dobu v provozu také Bárloch šachta. Na jaře roku 1992 probíhalo zasypávání jámy, která byla vyhloubena před 135 lety. Půl kilometru od dolu Františka je část Oslavan nazývaná Havírna. V roce 1800 koupil Johann Müller veškerá práva na těžbu uhlí. V tomto prostoru začal prvně s těžbou uhlí.
Tato část se nazývala Werkhof. V blízkosti potůčku Bálinka zarazil s bratrem Antonínem důl Jánský a mezi Zbíšovem a Oslavany důl Barbora. Po smrti Johana Millera v roce 1806 pokračovala v těžbě jeho žena Anna, později se synem Janem Danielem Millerem. V roce 1850 otevřel Jan Daniel Miller Millerovu šachtu, kterou vybavil parním strojem, jemuž se říkalo mašinka. Dodnes se této části lidově říká mašinka. Z důvodu zhoršené kvality uhlí a zaostávání podniku prodal Jan Daniel Miller v roce 1860 své doly Innenbergské společnosti ve Vídni. Byl to právě Johann Miller, který jako první pořídil oslavanským horníkům uniformy a hornický prapor. Dva kilometry od Havírny se nazývá Zbíšov část Anemská. Zde v roce 1830 založili Millerovi na tehdejší dobu moderně vybavený důl Anna. U dolu byla dána do provozu koksovna se 2 šaumburskými pecemi, později doplněné sty kusy pecí typu Gobiet. Nedaleko dolu byla vybudována vodárna, která sloužila i koksovně. Od roku 1872, kdy došlo k výbuchu třeskavých plynů, až do roku 1944 byl důl uzavřen. Důl Anna byl 190 metrů hluboký a měl 10 pater. Do roku 1967 byly z dolu Anna těženy zbytkové pilíře až do úplného vyčerpání. Poté byl důl zasypán a proběhla celková asanace. Pouze zbytky hald svědčí o dolování. Poblíž dolu Anna roku 1848 zarazili bratři Millerové důl Simpson, který byl vybaven nejmodernějšími stroji a příslušenstvím. U dolu vybudovali též panské sídlo. Těžilo se uhlí jen nejlepší kvality, znečištěné se ponechávalo v dole. Důl měl 7 pater, první se nazývalo Xaverka, na 7. patře v hloubce 625 metrů byla útěková cesta k dolu Františka. Roku 1902 byla postavena kovová konstrukce těžní věže, která nahradila původní dřevěnou. Roku 1910 byl Simpson spojen s Františkou dopravní lanovou dráhou. V roce 1925 byla důlní pole dolu Simpson přičleněna k dolu Františka. V roce 1906 až 1908 vybudovala Rosická báňská společnost u dolu Simpson koksovnu a koks zde vyráběla do roku 1955. Později byla do této budovy umístěna báňská záchranná služba pro celý Rosicko-oslavanský revír. Báňská záchranná služba byla vybavena moderními záchrannými pomůckami, které používali profesionální záchranáři při důlních, ale i povrchových haváriích. Pro důlní výcvik záchranářů sloužila alternativní cvičná štola. K rychlému přesunu sloužilo ambulantní vozidlo, vybavené speciální záchranářskou technikou.
likvidací těžby uhlí v revíru taktéž končí i záchranářská služba. Nedaleko dolu Simpson je část Zbíšova nazývaná Poustka. V tomto prostoru byla jáma, Poustka a Terezínská šachta, která byla v provozu od roku 1834 do roku 1850. Pro velké tlaky byl z jámy přes stařiny na povrch vyražen komín s lezným oddělením. Od roku 1840 do roku 1859 byla v provozu šachta Kateřinská, která se nacházela u vlečky dolu Jindřich II a měla 7 pater. Nedaleko jámy Jindřich I západním směrem se nacházela ještě šachta Větérka. Brzy však zanikla a na jejím místě bylo postaveno obytné stavení. V katastru obce Kratochvilka roku 1854 Antonín Rán zarazil šachtu Jindřich I, kde byla později postavena třídírna postupně modernizovaná. Jindřich I v roce 1970 po dobudování šachty Jindřich II byl zasypán. V roce 1846 zarazil Antonín Rán důl Antonín. O 10 let později založil koksovnu, která sloužila až do roku 1914. V letech 1932 až 1936 provedla Rosicko-báňská společnost celkovou rekonstrukci dolu, vybudovala provozní budovy a jámu vybetonovala. Strojovna dolu Antonín byla vybavena jednoduchým těžním zařízením kepe. Později byl instalován nový těžní stroj a dispečerské zařízení. Postupně bylo v dolu Antonín dosaženo hloubky 900 metrů a 7 pater. Čerpací stanice na 7. patře dolu Antonín měla instalována 3 čerpadla, napájené z trafostanice na 7. patře jámy Antonín. Trafostanice byla spojena kabelem s trafostanicí 7. patra jámy Jindřich, která napájela těžní zařízení pomocného těžení. Hlavní čerpací stanice byla na jámě Jindřich. Čerpací stanice jámy Antonín sloužila ke kaskádnímu přečerpávání důlní vody. V roce 1969, po dokončení výstavby dolu Jindřich II, zůstal důl Antonín těžní jámou pro 2. patro. Po skončení těžby na dole Jindřich II v roce 1991 se pokračovalo s těžbou z 2. patra pro vlastní kotelní řád.
Těžba však byla ukončena 18. února 92 pro zápar ve Stařinách. Pro Rosicko-Oslavanskou uhelnou pánev byl velmi důležitým rokem rok 1964. Začíná se s výstavbou centrální šachty revíru Jindřich II ve Zbíšově za účelem úplné koncentrace těžby uhlí v revíru. Nový důl Jindřich II, dobudovaný v roce 1969, byl postupně prohlouben na 9., 10., 11. a 12. patro. Jáma měla 5 pater, 12. patro v hloubce 1328 metrů, oddělení pomocného těžení končilo na 13. patře v hloubce 1427 metrů. Dosažitelná hloubka dolu byla 1550 metrů. Celková výměra dobývacího prostoru centrální jámy byla 2205 hektarů. Bylo dobýváno uhlí první a druhé sloje, mocnosti 0 až 6 metrů, s proměnlivým úklonem do 90 stupňů i s úklonem po protispádové přímce. Dobývání bylo v kritických hloubkách z hlediska větrání a klimatizace velmi obtížné. Proto bylo při omezené kapacitě větrání přistoupeno k umělému ochlazování vybudováním strojoven klimatizace. Dále byly všechny oblasti první sloje vybaveny kontinuální kontrolou infraanalyzátory CO a metanu se signalizací do dispečinku. Uhelný prach byl posuzován jako výbušný. K prvnímu plynodynamickému jevu, který byl hodnocen jako průtrž uhlí, došlo 15. ledna 1980, při kterém zahynuli 2 horníci. Po této události byla část dolového pole zařazena do míst s nebezpečím vzniku průtrží uhlí a metanu. Na všech důlních pracovištích převažovala ruční a fyzicky náročná práce. Těžní stroj byl umístěn ve věži ve výšce 37 metrů a byl vybaven 4članovým těžním zařízením.
V jámě hlavního těžení bylo umístěno pomocné těžení provozované ze 7. do 13. patra. V roce 1975 byla dána do provozu nákladní lanová dráha z dolu Jindřich do Oslavanské elektrárny, která byla jediným odběratelem těžby z dolu Jindřich 2. Důl Jindřich 2 se stal nejhlubším dolem na černé uhlí v republice a dělí se o prvenství ve střední Evropě. Souběžně s budováním dolu Jindřich 2 byly prohloubeny jámy Františka v Padochově a Ferdinand v Babicích. Důl Ferdinand byl zaražen v roce 1856. V roce 1863 byl pořízen první parní stroj. V dole bylo postupně dosaženo hloubky 794 metrů a 8 pater. Roku 1874 odkoupila důl Rosická báňská společnost. V roce 1904 byla vybudována lanovka k dolu Simpson a železná konstrukce těžní věže. Těžní zařízení bylo dvoububnové. Parní stroj byl umístěn ve strojovně. V roce 1908 byl pořízen druhý parní stroj. Později v roce 1953 byl parní stroj vybaven elektrickým pohonem. V roce 1955 byla těžba z dolu svedena na důl Julius a dále šachta Ferdinand sloužila jako výdušná jáma až do likvidace celého důlního provozu. Asi kilometr severně od dolu Ferdinand byla v roce 1800 otevřena šachta Plantáže, která však brzy zanikla a na jejím místě bylo postaveno obytné stavení. V této oblasti se těžilo ještě na dole Josef a Okrouhlíku, později přejmenovaném na důl Pionýr. Roku 1956 byla těžba zastavena pro špatnou kvalitu uhlí. Na místě dolu zůstalo jen obytné stavení. V zastávce u Brna se nachází důl Julius, jenž byl zaražen v roce 1877. K němu byl připojen důl Hering a o 12 let později důl Gegentrum. Železná konstrukce těžní věže dolu Julius, rekonstrukce dolu byly provedeny v roce 1932. Postupně bylo dosaženo hloubky 790 metrů v úrovni 8. patra. K rozsáhlému požáru 3 dírny a stanice lanové dráhy došlo 19. prosince 1945 a začalo se znovu těžit až po půl roce. Geologický průzkum v severní části revíru, provedený v 60. letech, byl negativní. Počátkem 60. let při další koncentraci těžby byl důl Julius zrušen a jeho dolové pole přičleněno k dolu Antonín. Do roku 1991 sloužil důl jako vtažná jáma a k odčerpávání důlní vody. Ze 7. patra z hloubky 710 metrů byla čerpána užitková voda a z 2. patra z hloubky 345 metrů voda pitná, dodávaná do vodovodního řádu. V této části revíru byly ještě jámy silniční na kopečkách, kde se těžilo do hloubky 80 metrů,
a doly Grepl, Jiří a Štěstí. Ale to se dovídáme jen ze starých důlních map. Tato mapka profilů důlních děl revíru názorně ukazuje nejdůležitější důlní díla. Důl Václav Nosek, Kukla, důl Františka, důl Anna, důl Simpson, důl Antonín, důl Jindřich 1, důl Jindřich 2, důl Ferdinand, důl Julius. Jednotlivé důlní společnosti se v roce 1935 spojily v Rosickou báňskou společnost Láska Boží se sídlem v zastávce u Brna. V roce 1946 vznikl společný národní podnik Rosické uhelné a lignitové doly pod názvem Rosické a Jihomoravské doly. 1. ledna 1950 vznikl národní podnik Rosické uhelné doly. Bezprostředně po roce 1945 činila roční těžba v revíru 332 000 tun uhlí. V dalších letech se neustále zvyšovala a dosáhla vrcholu roku 1963 750 000 tun černého uhlí. Po tomto roce dochází k soustavnému snižování těžby až k úplnému zastavení. Vývoj těžení na Rosicko-Oslavansku zásadně ovlivnily velká hloubka těžby, složitá stavba ložiska a nebezpečí průtrží uhlí a plynů. I přes zavedení umělé klimatizace se klimatické podmínky neustále zhoršovaly. Uspíšení likvidace těžby ovlivnila také ekonomická otázka. Útlumový program, vyhlášený vládou ČSFR, rozhodl o přijetí varianty ukončení těžby rokem 1991.